Hej kámo, já si připadám, jak v letadle, No. který padá dolů prostě. A lidi říkají, to padá, to letadlo padá, vole. To padá, vole, dělej, to padá, dělej něco, ty vole. To padá, Ježíši Kriste, to padá, když umřeme, vole. Tak stejně si připadám, když se stane lák a všichni píšou lák, tak úplně stejný pocit mám z toho. Vůbec mi to nepomáhá v tom, abych ten Nebo si problém představ, že vyřešil. Vůbec mi to nepomáhá, abych to vyřešil, ten problém, jako. To je úplně stejný, fakt, ale. A představ si, letíš v tom letadle, prostě pilot, takhle se to letí, řídí si, a nejenom, tyjo, nějaká porucha, zkusím to vybrat, a teďka to padá prostě a on, tyjo, tak musím to vybrat, a teďka k němu měl přijde hned zezadu a řekne, to padá, a všichni se nahrnou do té kabiny, a řvou, to padá, rychle, a on jedá, já to nevyberu už. Hele, už jsme navázali první kontakt, vyměnili jsme si dárky, takhle probíhá vlastně proces kamarádství. Teďka já si vezmu jeho a on si vezme moje na důkaz přátelství. Ne, tak já jsem za to a mě někdo zasypal. Hustě. Já jsem Hustě. někoho zasypal. Někdo mě zabil a tím, že na mě hodil písek z vrchu. Jo, to jsem byl asi já. Tam byly asi dva nebo tři v Jo. díře, já jsem je Tak zasypal. dík, jo, Gimle, super, díky moc. Tak ty jsi neřekl, že jo? Ne, pohodě, díky moc, Gimle, voda. Pohodě. Tak, jestli se bavíme už navzájem, já už to pak nerozumím tady, no, jako, já nevím, no, jako, jak to já, máš plánu tady. Máme, Já jsem tak mluvil jsme si napadli crafting, ale stejně, co? važu... Kur... Přežil Ne! jsi? Tak jsme dopadli stejně. Jsi vzal supermanský tričko, jo? Budeš buzerovat teď, co? Batman je Superman. lepší. Co budeš mít k večeři? Já jsem ještě ani nesnídal, takže bych začal nejdřív tím a... Prej, ty vole, prostě, tohle je prostě kurva seru na to je přesně to, no, to je... Já ti pak napíšu, gamer. Tak Jakože jo. chceš být moje přítelkyně, Aha, jo? přesně tak. Já zapnu lidi tady. Hlavně prosím tě neposílej tvoje nahý fotky. Proč to by se nelíbily? Pojďte všichni k břízce, ať se můžeme společně rozloučit, pojďte. Pojďte. Pojďte k té břízce, ne žijící, co je tady sakra, chlapi. Všetci, tak pojďte, ne, kurdy. Tak pojďte k té břízce, ne, jsem říkal, k té břízce tady, ta co čekáte, sakra. Potřebujeme s ní pomoct trošku. Tak když jde k brýse, tak jde k brýse, ne? Tak když se řekne jenom břízce, tak už prostě k té břízce musíme dojít, ne, sakra, co děláte? Poslouchejte. Však když jdeme k brýsce, ne, tak jdeme k brýsce, ne. Poslouchejte, ta břízka bude padat asi tamhle tím směrem, jo? Tam, jak stojíte. Takže, dejte žijí na stranu trošku. Já to tady podkopnu, sekiru. A jakmile ta břízka bude padat, tak ji Ale chytnete stojí na spodu mí. s gamerem. Ji chytnete a potaháte ji tady tím směrem, je vám to jasné, jo? Tady jak... Jo, stupněte si všetci po tu brisku a čekajte Boha. Čakajte Boha pod brýskou, my vám povíme, co dál robiť. A nekopejte do těch bloků pod námi. Čo chcete, aby jsme se spadli dolů, nebo co tady, sakra? Tady vy za náma, tady ten Usáma Bin Ládin a spol, jak tam je Chuck Norris vedle něho a další. Když jsme řekli pod brýsku, tak pod brýsku, a ne tady z této strany. Za to, že jste tady byli s náma, přečkali jste ty lagy, vždycky jste mě bezpečně ujistili, o tom, že byl lag, tím, že jste to napsali krásně do komentářů. Já nemůžu. Ne, radí už toto. Co jsi chtěl říct ještě? Chtěl jsem říct čauky mňauky žeru v dálky. Blbec! Proč můžeš to ještě na chvíli zapnout a dát tam takovouhle lášku? Já se s tebe posledu.